Čauvec, a je tu další detail ze San Andreas. I přesto, že jsou ve hře obchody a výlohy pouze textura, je tu jeden celkem zajímavý detail. A to takový, že jen co odbije 10. hodina večerní, textury se změní na zavřené výlohy a klasický posprejované noční prostředí. A jak odbije 8. hodina raní, obchody se zase navrátí do stavu otevřeno. Celkem pěkný detail, nemyslíte?